Jirka. A závod na 3000 metrů, to už je pro ní hodně dlouhá trať. Ale Erbanová už má zase za sebou další rok zkušeností. V loňském roce v Hamaru zajela tuhle trať těsně pod hranici 4 minut a 20 vteřin. A nakonec obsadila na tom šampionátu 9. místo, což byl pro ní zatím ten největší úspěch. Teď už je zase o rok starší, zkušenější a myslím si, že i lepší rychlobruslařkou, takže určitě tenhle ten svůj loňský čas bude atakovat. Zatím nejlépe v životě zajela v Calgary na světovém poháru v loňském roce čas 4:18:38. Letos trojku jela zatím jednou na světovém poháru v Herenvenu za 4:26. Zatím to Karolina rozjela dobře, sice na mezičasech byla druhá, ale uvidíme, co to udělá dál, protože přední dvojici vždycky děvčatům ke konci ubývaly síly. Myslím si, že v tom může svou roli sehrát i led, kvalita ledu, protože, jak mám informace, ráno tam do 9 hodin pršelo, takže tam obrovská vlhkost a ten led rychle stárne. To znamená, že má menší sklouznost. Soupeřkou Karoliny Erbanové v této jízdě je 22-letá běloruská Tatjana Michajlovová-Gulická, která v úvodní disciplíně skončila na 15. místě časem 41:98. A také tady na trojce má čas horší než 4 minuty 20. Je samozřejmě logické, že Erbanová v první části této trati vede, ale samozřejmě je otázkou, nakolik naše závodnice rychle tenhle ten závod rozjela. Podíváme se na mezičas na 18 metrech. Erbanová 2:39. Michajlová 36. Já si myslím, že když by už do cíle udržela tyhle ty kola, co teď jezdí, takže by šla na vedoucí pozici, ale z pohledu její tváře bojuje s tím. Myslím si, že ten let tam hraje svoji roli. Zatím je ten průběžný mezičas horší než v Herenvenu, kde, jak jsem říkal, zjela čas kolem 4:26. Zatím nejrychlejší čas z těch tří závodnic, které už jsou v cíli, zajela Norka Hegebecková 4:30:13. Myslím si, že v dnešním závodě na 3000 metrů se nedočkáme žádných zázračných časů. Zatím nejlepší čas tady zajela Martina Sáblíková na tom mistrovství Evropy před 4 roky 4:03:52. Podle všeho, podle těch podmínek, které tady jsou, tenhle ten čas asi těžko někdo bude dnes v Kolalbu atakovat. Určitě ten čas je postavený hodně vysoko, že by se stalo, že by někdo toto atakoval. Ale Karolina bojuje, teď už dostala na těch 37, je potřeba, aby buď toto udržela, nebo zkusila se zmáčknout a jet po 37 kolo, což jakoby potom součtu dobou trati, ona by na to mohla být velice dobře. Po dvojboji, že pětistovku vyhrála. No vidíte, že dojíždí tenhle ten závod z posledních sil. Asi to nebude pod 4 minuty a 30 vteřin. To by musela teďka hodně zabrat. To. Ale její soupeřka je v podstatě o celou cílovou rovinku zpátky. Karolina Erbanová 4:31:55 je o více než vteřinu pomalejší než Hegebecková. Michajlová 4:38:82. Já bych řekl, že Karolina zajela dobře a Petr bude spokojený, protože tam není velký rozdíl od norské závodnice Beckovej. Protože co se týče osobních rekordů, tak Becková má o 4 vteřiny rychlejší osobní čas než Karolina. Tady vlastně tam je ten rozdíl vteřinu, nevím, kolik tam bylo teď. No, v každém případě v těch podmínkách se asi osobní rekordy chladí atakovat nebudou.